kousek. Odpalujou moc. To je bod 6. Prás, bum, kouš, postoj dám. Tak. Čau, ahoj, ahoj. Takže. Je to nové, jaký si ten sklon, zhruba na tu úroveň, aby jsi už nevíš dělat na tu cestičku. Potřebuješ trochu duboká. No, může, tak je. No? Ne, ale 60. Na jakou rozumnou vzdálenost, není to kancelování. A začíná útočit na ty Němce na druhé straně pod tou skalou. Už tam budou, ne? Nebudou to. Potřeba si teda zvolit ty dobrovolníky, co je tady spousta, dokonce se na to lidi těší, že chcou plávat přes řeku. Thank you.
Velice důležitá.
tohle.